Skřivan polní. Když jsem ho chtěl natočit, jak zpěvem oznamoval svému okolí, že tohle je jeho životní prostor, hnízdní oblast, tak byl tak malinký, že jsem ho v hledáčku na displeji kamery ani neviděl. Tak vám ho přináším alespoň sedícího na zemi. Už to více přiblížit nejde. Je to jenom taková malá tečka chodící tam někde v tom prostředku tohoto záběru. Bohužel se neozývá.